Máš lidi? Vítám vás u divu Call of Duty Ghost. A budem hrát jednou ze ninji proti botům. Asi budou 4 na hardnedu, protože jako my nechceme dávat tak lehký, nebo možná 5 dál. No a budeme to natáčet, myslím, to je DLC 4. DLC 4 a je to Dynasty. A teď já to ukážu. Přijavě vám házecí držíky? No já teda asi mám nemohli. Ty máš si smoke, ne? Tak jako já nevím. Tak já to zkusím ani někam, třeba do vzduchu někam dál. Tak já jsem dala. Počkej. Good day. To počkej co? Pojď. Já nemůžu běhat. Tahle jen to na PlayStation 3. Je tam někdo? To má si... Co? Co? Ty, já myslím, že to vždycky půjde. Hej, tak půjdem to obejít. Hej, kam nechceš to obejít? Cože? To bude chyba čítr. Hej, tak to pojď obejít. Koně, že jen. Tak jo. Tak já doufám, že by to čekali. Díky, jako oni čekají na Ačko i na Bčko, takže se nedív. Tak jako dva, do prčic. Počkej. V tunelu, dva. Co? Co? Chce taky použít nožík. A to hrajem offline, takže teďka nějak nejde většina, takže... Fakt? Sakra. Máš babu? Počkej, máš babu? Jo, jsem ještě dal zapom. Zlepíče. Půjde, tady, pozor. Zlepíče. Mámo, dobrý. No taky zvrň, vole. Já jsem vydal ode mě. Já. Pak? Dexter, vole. Na zbrán! Dobrý. Či je to bruky tady? Tak je to asi taky. Je tam jedno? Trefl jsi? Někoho trefl. Já taky. Asi jsem zabil. Já ho zabil. Dobrý. Dokud to je ze zadu. Plant vole, plant. Tree plant. Jo, počkej, jsem to zase koně. Plant no. Pojď. Já nevidím, co ty? Máš? Mám. Yes, dobrý. Ty krása. Máš tak taky můžeš.
Ty krása, dače tam byl úplně vedle něho. Ach, je škoda. B, děkuju, B. Tak. B, děkuju. Měl běhat. B, děkuju. On neumí běhat? Ty jsi to sám řekl. Jak to, ty boha, to je zpátky. To čo? Ve slepe, ty boha. Co si vzal snip, ty máš sábra? Ale tam je ti, kteří se s tím zabili, ne? Nee, co dál udělat Ninja Diffuse? Skoda. Nechte dát. A tak ho budu zabíjet. Co? A tak nic. Co chceš dělat Ninja Diffuse? Nebude to. A sak. No, tak teďka mají oni bombu. To nevadí. Ne. Mě taky zabili, ukázal tebe. Já jsem si to použil ložík. A tak teď. Teďka, bez promiňte, já si asi vezmu někoho jiného. Ne. A nebe. Tak mohli by se si vzít třeba pistolku jako. Bez toho rychlosti. Tak já nemám kafe, já jsem nepřipravoval na pistolku, já jsem připravoval ninja. No jo. Bele. Tak jako, počkej. Byl tam někdo, ne? Jo, byl. No mě se jako ovladač, ale stejně se nejednou sejmu. Kurdík. Uzmrt. Mě se chyste ovladač. Zase se ti sekl ovladač. A už tam udělal pěkný provaz. Co ty ne? Škoda. Se by se ti dal do ovladač. Se sedím a prostě tam stál. Hej, tak pojď. Hej, pane, jsi živý. Při, já jedu obejít takhle, protože já to předtím šlo. Já ji nemám. Tak ji vezmi. To prčic, no. Já chci, abys tam zemlil. Hej, dobře, ty. Do prdě. No, dobře, ty. Ty tracky máš prostě s nožíkem. Házet si. Tyjo, to je smoke, já se vidím. Tady si tady nějak hodně hulím. Dobře. Dobře, či jsem ho viděl, jsem jich střílel. La. Beru. Kolik chybí ještě? Dva. Kurník. Tak asi ho dám hrát do 10 roundů, protože... Já bych asi taky hrál. Protože... Jo. Tak ještě mám poslední minutu. A to asi bude trvat tenhle. Jako, takže my to chceme hrát až jenom do 10 minut, takže... To mi tak. No. Okej. Proč řekni, když dám úplně ti 10 minut. Mhm. Jako, když už to bude 10. Krávo, to bylo... Tak to asi byl poslední round? Já, no tak ještě... Ne, to už nestihneme. No, to je tak maximálně se rozloučit už. Jo, tak... Co teďka rozličíme? To je byl Bogdan a s ním Davča hráli... Kaldity Ghost. Ghost. Ninja. Tak... Čau. Co ti je? B. Já to jsem si koukala. Co?